Čtenářem stačí mít průkaz do knihovny založenou e-mailovou adresu a vlastní zařízení, na kterém je možné knihu přečíst. Dobré. On operačním systémem Android. Na počítači se tyto knihy číst nedají. Na Lučké Brodu Ležítka máš rádio frekvence. Pěkně, pěkně. Reprezentanta Herolinda Show. 22letý záložník na tom míří jako hráč z norského Odds BK. Pokusí se nahradit Josefa Ružbauera, který odešel do italského Cagliari. Biatlonistka Veronika Vítková navázala v světovém poháru v Oberhofu na svůj triumf z pátečního sprintu a v závodu s hromadným startem skončila druhá. Neskočila jen na Bělorusku Dariu Domračevovou. Gabriela Soukalová, která stihla start až na poslední chvíli, doběhla 10. Mezi muži vybojoval Michal Schellinger 5. místo. Po vítězství sprintu opět vyhrál Francouz Martin Fourcade. Hokejisté Třince v dnešním utkání 37. kola extraligy podle očekávání přesvědčivě porazili Slavii 5-2. Lídr s posledním sice střelecky našel ale papírovým učinil za dost 5 góly během. Naši další výsledky. Karlovy porazili Pardubicemi 2-3. Plzeň porazila Olomouc 2-1. Další závodci se ještě hrají. Pěkně, tyjo. A nic nemohl, no, protože je to pravda. Ty si chceš natočit a dát to na Facebooku, jak prohráváš, jo? Jdu co? Jak to se padly ty brejle. Mám novou hlášku po Danielovi. Po Pechyho mám hlášku. Hej, jdu co? Pěkně. Pěkný, 11. 11-10. No. Jeden. 8. 11-10, musí být od mamičky. Aha. No, teď, Štěpane, teď. Magore. Konec. Hele.